jiná strana, ty vole. Hele. Jo, tak to je. Jeď už kam, tak chceš, to je jedno. Ještě si jí dalo na stranu. První kamá zatáče, to je těžký. No, no, to je prdele. Tak já ti tam spadlo do toho. Už to bylo lepší, než to narvat. Jo, já vlastně neotučení tady, jak to? Pana Pavlíku je asi. Co teď dělá? Dívej, ty moc. Ojej. Ale to by se dělá srandu asi, no. Dobrý. To pojede ještě. Není. Tak nemůžete značky?